Dobrý den, jsme na polích, množitelských polích společnosti Labris s panem inženýrem Čtvrtečkou. Jsme tady, tohle je váš pozdní výsev máku, že jo? Ano, tento mák byl založený v první dekádě dubna. Nyní se nachází ve fázi 6 pravých listů. Ta technologie tady byla taková pro mák ořeme, připravujeme na jaře pouze smykem. Vyseváme se cím... Abyste nestráceli vodu. Tak, to bylo v letošním roce poměrně zásadní. To byl hlavní faktor úspěchu. Potom vysejváme prontem s výsevkem 1,4 kg na hektar. Jo. Z hlediska té ochrany bylo tady preemergentně aplikovaný kalisto v dávce 0,2 litru na hektar a potom jednorázově 2 kg titanu, jo, v tom období dvou pravých listů. A máte tu stejné problémy, jako má celá republika, to znamená, když Honzík udělá tady detail, tak je vidět ty plevele, který prostě v letošním roce trápí každýho. Ano, nám tady měsíc nezapršelo, takže to s tím se potýkali vlastně všichni pěstitelé v rámci republiky. A je vidět, že ty kořeny byly v suchu, že se jim moc teda růst nechtělo, to znamená, a ty kořeny, my jsme se o tom povídali v autě, ty kořeny pro ten mák jsou vlastně rozhodující pro tu dynamiku toho nárůstu, že jo? Ano. Z hlediska toho vývoje porostu v celé České republice musím konstatovat teda, co se vlastně dělo. Většina pěstitelů zakládala ty porosty způsobem klasickým, takže někdy docházelo jako poměrně velkému kypření té půdy, která velice rychle vysychala. Vlastně ten mák nestihnul se tak rychle svým kořínkem spojit s tou spodní vláhou a ty porosty založené nám zasychaly, nacházeli jsme takže potom už jenom osemení na tom pozemku. Jo? Mm-hmm. Takže vlastně ty vysoké teploty, které nás provázely celý duben, zapříčinily rychlé vysychání toho půdního profilu a ty problémy, které potom byly. Tenhle mák taktéž nevypadá na výsevek 1,6 kg, také ho velice, velice zdecimovalo to sucho. A běžej tak 0,8. Tak, může být, ale věřím tomu, že si s tím porostem pohrajeme, uvažujeme o nějaké mechanické kultivaci, takže myslím si, že je to nadějný porost. No já v podstatě ještě si myslím, že viděl jsem málo porostů, které byly krásný, ale viděl jsem hodně porostů, kde byly různý problémy a vám půlka republiky volá, protože vy máte zhruba půlku výměry vlastně v osivu, tak co tam bylo za největší problémy? Asi ty půdní krusty? Tak. Na místech, kde zapršelo, tak se velice rychle obnovoval půdní škraloup. Jo, protože teploty nad 15 stupňů, ten škraloup je za 2 hodiny vytvořený a ten mák není schopen ho nějakým způsobem prolomit. Takže se nám stávalo to, že jsme nacházeli rozklíčené rostliny pod tím půdním škraloupem, které byly určeny k záhubě. V určitých případech jsme si jenom zkoušeli nějakou mechanické rozrušení toho pozemku, případně válení. Ono to nemělo energie, že jo? Tam to už byl problém, protože se na to přišlo příliš pozdě. Ten mák se trápil pod tou krustou 4, 5, 7 dní a už prostě neměl energii potom se dostat na to světlo. Dalším problémem byly opět vysoké teploty a vzcházení maku, kdy vlastně děložní lístky nám zasychaly těsně pod povrchem půdy, kde byla ještě vyšší teplota, než byla ta teplota vzdušná. Oni se přehřáli. Ano. V tu dobu mají vlastně žlutou barvu, když měli přecházet do ty zelené, když vlastně přijdou na to světlo, tak přesně v tu chvíli nám zaschly, spálili se a zůstával nám v půdě jenom ten hypokotyl. A potom asi dřepčíci. Další velký problém, ne dřepčíci, ale krytonosci. Jo, krytonosci kořenový. Krytonosci kořenový. Lokálně se muselo ošetřovat víckrát a problém. Někdy i korunkový. Výjimečně. Já jsem to viděl a nepoznal jsem to. Bylo na severní Moravě a Karel Fuxí potom volal lidem, který se tím zabije, a když mi říkali, že to je takhle ožvejkaný jenom a ukousaný, takže to ukousaný, že byl ten normální a to ožvejkaný, ty změkčený pletiva, že byl ten korunkovej. Je to souhra veškerých vlivů, když vezmete ten krytonosec kořenový, je teplomilný, suchomilný proud. Takže samozřejmě v letošním roce, kdy ten mák scházel, dá se říct, v horizontu měsíce. A rychlý nástup, že? Tak. Takže měl tu pastvu jako připravenou poměrně dobře. Ukážu jenom
Tady je třeba typický příznak požerků krytonosce kořenového. Jo, i na takhle velké rostliny šestilistové. Jasně. Když jsou tam třeba larvy v kořenech, do kolika těch larev se ta rostlina ještě utáhne potom? Tak to závisí přímo na velikosti toho kořenu. Hmm. No, můžete jich tam mít 6, když má větší průměr, tak vydrží samozřejmě víc, než když ten kořen je oslabený. Jasně. Ideálně, když tam není žádná, ale to se velice těžko v tomhle roce bude nějakým způsobem sledovat. Já teda, co se týká našich přípravků, tak my v letošním roce i jsme si spolu o tom povídali a došli jsme k názoru, že asi nejvýhodnější bude spojit tu aplikaci aktivátoru, který má i trošku morforegulační účinky, se stimulem v těch řídkých porostech v době, kdy se na začátku prorůstání těch listových růžic dává třeba karamba. Ano. Jo, a dát tam prostě ten razantní impuls na tvorbu kořenů, morforegulaci. Je nutno říct, aby jsme si tady na rovinu řekli, že karamba nekrátí. Viděli jsme porosty v pokusech kdysi dávno u Pavla Cihláře, tak tenkrát pršelo, takhle vysoký byly ty porosty toho máku a nelehlo to. Pouze když je velká kořenová soustava, tak se to nevyvrátí. Ano. Takže já bych chtěl říct velký důraz na kořenovou soustavu, aby se rychle udělali velký kořeny. A samozřejmě aktivátor v kombinaci s karambou bude podporovat nejenom kořeny, ale i větvení. A když se k tomu přidá stimul, tak práce s dusíkem a ochranu proti suchu, která taky bude významná. No a vy vlastně ta vaše zkušenost s výživou do toho máku? Tak když vezmeme, tak jdeme na hranici nějakých 90 kg dusíku na hektar. První děláváme ve dvou pravých listech, nebo děložní až pravě listy, zhruba 200 kg letků na hektar a potom jdeme v téhleté fázi 6-8 listů dvouma metrákama dasy, protože mák je náročný na výživu sírou taky. Jeho požadavky jsou někde mezi 20 a 40 kg síry. Že podobně jako řepka reaguje dobře. Ano, je to olejnina. Dále potom z té mikrovýživy samozřejmě tam patří zinek a bor, jo, což řešíme foliárně. Zinek ve fázi pilových tetrád, zhruba 200 gramů na hektar. Pilové tetrády je fáze vlastně na začátku prodlužovacího růstu. Pozor. Prorůstání. Ano, nepleťte si to s háčkováním. A k tomu zinku bychom přidali polovinu dávky boru, což je asi 150 gramů na hektar. Zinek ještě se vrátím, bychom doporučili v chelátové formě určitě dodat. A vy jste mi říkal, když jsme seděli u dobrého oběda, tak jste mi říkal věc, kterou já jsem nevěděl, že mák se z 90% opiluje sám. Ano. A že ten zinek je pro něj důležitý opravdu při začátku prorůstání těch listových růžic. Ano, ty pilové tetrády, kdy podporujeme vlastně o oplození jednotlivých semen. Jo. Tak. Dobře. Potom ještě doplním tu druhou dávku boru, která se dává s fungicidem těsně před květem, na počátku květu, v období háčkování. Rozumím. Takže já bych ještě se vrátil možná do začátku té vegetace, mluvili jsme o tom, měl jsem pár telefonů, mák mi neroste, mám extrémní sucho, spadly mi 4 mm, můžu ho podpořit nějakým způsobem stimulátorem? Jak vy se díváte na tuto problematiku? No, když ty rostlinky jsou někde na prvních pravých lístcích, tak já bych to tam nedával. Já, protože v tom momentě, já si tady najdu něco takového. V tom momentě ty rostlinky jsou, řekněme, maximálně takovýhle, tohle už jsou skoro velký, že jo? Ano. Ale to jsou ty přesetý porosty, řekněme. A v momentě, kdy tam dáte stimulaci a je tam ještě trošku sucho, ty kořeny se neudělají. Ale ona daleko víc trpí hladem a suchem. To znamená, že já bych do toho dal nějakou kvalitní listovou výživu, jako je třeba Vuxal. Do toho bych dal třeba buď 1-2% močoviny nebo do 5% damu a do toho třeba decku 3Dčka kvůli zadržení vody v rostlině a nakrmil to. A jakmile tu hladovou rostlinu v tom suchu malinko nakrmím, tak v aktivně rostoucích nadzemních částech se začnou produkovat auxiny, které dole začnou pomáhat kořenům. A teprve, když se mi to trošku rozjede a udělá se trošku větší plocha, tak má smysl stimulovat, jinak jsou to vyhozené peníze.
Jinak jako, a samozřejmě ta listová výživa, pokud se vám podaří dát na tu, malá listová výživa potřebuje vysokou, vyšší koncentraci, to znamená pod 100 litrů vody na hektar, když se vám podaří 50 úplně zlatý, když 80, 100 dobrý. Protože těm rostlinkám je úplně fuk, kolik jste nastříkali na hektar, ale je pro ně důležitá koncentrace dopadající na list. A samozřejmě, když dneska prší, asi by to bylo jedno, ale když přijde zase horký počasí a sucho a sluníčko, doporučuji nestresovat stříkat večer. Jo, my si můžeme povídat mezi sebou, co si myslíme, agronom si může myslet cokoliv, ale ty rostliny budou reagovat tak, že budete stresovat. Jo, ono to se nedá usmlouvat, prostě ty ostřejší, zvlášť ty ostřejší aplikace pšenicí, co jste dělali v řepkách, když se to přes den, tak se to popálí a vy si ty porosty neuvěřitelně stresujete. Stříkejte večer, vyplatí se vám to. Tak. Co nás ještě napadá? Já možná bych ještě zareagoval na ochranu, která tady bude následovat, nebo co je naplánovaný, tak z hlediska herbicidního plánujeme zde 1,7 litru Laudisu a 0,3 litru Tomahawku. V letošním roce doporučuji dávku dělit. Uvidíme teď, jestli nám průběh počasí dovolí. My bychom si tady troufli dát najednou. Dělit z pohledu dávku, z pohledu toho, že ty porosty jsou stresované suchem a velice, velice dobře reagují na negativní účinky vlastně herbicidů. Tak pozor na to. Máme problémy s tím při aplikaci graminicidů, který byl aplikovaný po týdnu od herbicidu, který byl na dvouděložní plevele, byla tam poměrně velká fitotoxicita, takže pozor na to, pokud je ten mák stresovaný okolními podmínkami, tím víc ho my můžeme stresovat i našima stupama. A ještě jste mě teďko nahrál, protože už jsem stál v porostech máku a i cukrový řepy, tam byl podobný moment, nezabrali půdní herbicidy, protože bylo sucho. Ano. A agronom mi říká, jak stimulaci a herbicidy, jako říkáš, že vlastně regenerujeme i plevele. Takže v tomto momentě se daleko výhodnější jeví, když už je třeba větší listová plocha, dá tam tu výživu a stimulaci a pak už za 3 dny třeba můžu jít s herbicidem. Protože ona i třeba, co je jenom malinko naklíčený z těch plevelů, tak ještě odevře ty listy a ty rostliny to zvládnou a ten herbicid to veme. Naopak, kdyby jsme sem šli nejdřív s herbicidem, tak musíme ten týden, 10 dnů čekat podle průběhu počasí, aby jsme ty plevele nezregenerovali po tom herbicidu. Takže spíš nejdřív nastimulovat a potom si vzít herbicidem, anebo si počkat, až ten mák doroste v tomhle případě. Jako jestli se tady bude teď řešit herbicid, tak klidně se tady nic neděje. Ten mák má ještě, ta velikost listových růžic je malá na to, aby se tam šel ten zásah stimulační. A z hlediska ještě těch herbicidů je potřeba dodat, že herbicidy volíme tak, že dáváme samostatně. Nedáváme tam žádnou výživu, s ničím je v žádném případě nemícháme, takže čistě herbicid. Tato ta fáze je přímo taková, jak bych řekl, kalistová. Kdo používá postemergentně kalisto, tak zde může dát 0,2, 0,22 litru kalista s 0,3 litrama tomahavku. Ten laudis sem přijde později, než se začnou ty rostliny zatahovat vlastně ty řádky, protože je to kontaktní přípravek, nepůsobí přes půdu, takže potřebujeme využít konkurence těch rostlin. Takže my sem půjdeme nějakých 8-10 listech. Jo, a přišla voda a začíná se objevovat plíseň maková, pomalinku. Tak, tam máme jediného specialistu, co jsem už říkal, to tady bylo aplikované, 2 kg ditanu, uvidí se, co půjde dál, možná by se tam dalo uvažovat o nějaké částeční dávce a my stáru extra jako fungicidní složce. A samozřejmě k tomu fungicidu bychom už dali výživu a stimulátor růstu, tam se to velice dobře doplňuje. Jasně. Pokračujeme v porostu máku a jak vidíte, tak i společnosti Labris se dotklo to, co tvrdě dopadlo vlastně na celou republiku i vy jste museli vlastně přesejt jedno pole. Ano, přesejvali jsme zhruba 10% naší výměry. Toto je porost přesetý na počátku května. Ano. Protože nedoporučovali jsme přesejvat do té poloviny května, což se letos dělo, protože zemědělci už neměli na to pole co jiného zaset, takže
je to špatný, ta sklizeň nám potom vychází na začátek září, jo, to je vždycky už komplikovaný, kdy vlastně ten mák začíná poznávat to, že se zkracuje den. Jste říkal, že on začíná regulovat 130 dnů asi té vegetace, ano. Ale to z toho vypadá, že ten 10 dnů se tam možná ještě přidá, že jo? Tak, že to bude pozdější ještě díky těm posunům na začátku. A v podstatě ještě tady těm opožděným porostu máku zase na začátku, až tam bude třeba ten první, druhý pravý list, teď tam půjde voda, takže teď ty rostlinky se malinko rozhybou. Zase jenom třeba s tím kvalitním listovým hnojivem, kde bude trošku MPKčka, dusíku a tak dále, nemusíme teď rozebírat čím vším, ale vuxalem třeba, ale to ten porost postrčí dopředu. A teprve až tam budou ty listové růžice a začne to prorůstat nahoru, tak tam opravdu dát, já nevím, ten fulhum se stimulem, s výživou a tak dále, s karambou, litrem. A teď mám jeden dotaz. Kolik rostlin na metru bude mít význam ponechat, když jsme takovýmhle porostu, který bude, jinak jsou vzešlý a řídký, anebo teď ty, co ještě budou scházet? Samozřejmě, pokud to bude, dá se říct, rovnoměrně na té jednotce plochy, tak myslím si, že i 10 rostlin bude velice, velice dobré ponechat, protože to určitě v tomto roce vykompenzuje výkupní cena má. To znamená, že třeba i taková půltuna bude letos dobrý obchod? Bude lukrativní určitě, jo? Ano. Takže bude mít smysl teď do těch porostů investovat? Určitě nešetřit, hájit každou rostlinu a udělat jí poměrně dobré podmínky pro její vývin a vývoj. Jasně, semen. Rozumím. My jsme se tady dlouze povídali vlastně i o celý biologii, vy jste osivářská firma a mně se u vás hrozně moc líbí ten přístup k tomu, že chcete mít silný, kvalitní, biologicky vlastně dynamický osivo, což vlastně ten shodný přístup, jako má Pavel Lebeda v Rabitu, já ho zdravím. Co tam vlastně všechno pro ty máky děláte? Vy tady vlastně máte nasmluvaný poradenství, že jo? Tak samozřejmě radíme našim pěstitelům, aby měli nějaký takový ty úspěchy a líbilo se jim to pěstování. To máme vyzkoušený, je to pozitivní věc, v dobrým se nám to vlastně vrací pěkně na té odezvě a na dlouhodobý spolupráci samozřejmě. No a my ty množitelské plochy, což můžu říct, že máme asi 80% množitelských ploch, ano, založených v našem podniku, tak tam vlastně tu ochranu děláme nadstandardně, musím říct. Protože jsme si vědomi toho, že mák je vlastně nejmenší semínko ze všech zemědělských plodin, který my vysejváme ve velkým, tak je třeba, aby to semeno mělo dostatečnou energii počáteční k tomu, aby mohlo dobře scházet. Ono letos stačilo třeba den, dva rozdílu, a jako už někdo řval, že tohle osivo je lepší, tohle horší zase. A ono to bylo tím, že ta příroda rozhodla, že jo, kolikrát. Většinou ty příčiny byly ty, kde po zasetí spadlo 10-15 mm a přišly ty vysoké teploty, udělal se škraloup. Rostliny nestihly poscházet dostatečně a zůstaly uvězněny pod tím škraloupem. A to byl ten problém. Jasně. Dalším problémem bylo potom to prosušování půdy, což bych se dotknul možná teďka i u těch přesevů, bylo velice důležité šetřit s vláhou, nehejbat s tou půdou, znamená, položit jenom to semeno na tu vlhkou hranici toho půdního profilu. Tak. Jasně. No, takže my se budeme modlit, aby ty makové plochy, které zůstaly, ono jich asi nezůstalo moc, že jo, z té celkový výměry. Podle mojeho odhadu se přesejvalo asi 15 až 20% ploch. Některé plochy se přesejvaly už kukuřici, takže o tom se nedá potom dále mluvit. A celková výměra, to bude váš odhad? Nechci možná odhadovat v tuto chvíli ještě, ale nebude to nic extrovní. Ale určitě oproti loňsku jdeme dolů. Bude nižší, jo. Jasně. Možná o třetinu. Dobře. Takže držíme palce, teď na nás prší zlatý déšť, takže doufáme, že ještě den, dva, tři a potom opakovaně, že vám ten zlatý déšť bude pršet, protože vám padají peníze a i my jsme rádi, když stojíte na nohou a vidíme, že sílíte a že, nemyslím takhle, ale že
že vás ta ekonomika na tom poli trošku podrží.